průvod ještě dochází, já už přesto začnu krátký proslov, jenom abych vás z tohohle místa pozdravil jménem svým a jménem zastupitelstva obce Věrovany. Poděkoval vám hlavně za hojnou účast na dnešním vodovém průvodu a že tradici dodržujeme. Je to na Jana Křtitele. Jana, máme tady pana faráře, kterému děkuji taky, že pro nás slouží tu mši, a všem Janům přeji všechno nejlepší, takže já teď pogratulujem panu faráři zde, no, prosím. Já pak ještě předám panu faráři slovo na chvilečku, jak to bývá pokaždé, bude hymna, potom necháme na chvilku ještě vystoupit jeden soubor mažoretek, který je tu připravený. Takže ještě jednou děkuji moc, že jste přišli, že přijdete, doufám, že i příště se na vás budeme všichni těšit. Děkuji. Samé oslavě, samé narození, výročí 20 let kněžství, zítra svátek, z těch oslav nevyjdeme. Abyste měli málo, tak vás všechny taky zvu ještě do Charva. Tam taky mají Jana Křtitele, jak víte, a od 14 hodin do večera, do 20 hodin taky tam je postaráno, hudba, jídlo, pití. Můžete přijít, tak vám každému z vás přeji krásnou slávnost Jana Křtitele, abyste to oslavili doma, u toho stolu, abyste se setkávali v radosti, poněvadž jak ten stůl spojuje tady doma, každý den u jídla, tak abyste potom zasedli v tom Božím království každý z vás. To vám každému z vás přeji, děkuji.